To je velmi krásná otázka, velice děkuju. Dělám neurochirurgii 60 let, z toho v zásadě 20 let na ušní nosní klinice a musím říct, že to bylo jedno z nejkrásnějších období, protože profesor Betka vytvořil podmínky, že jsme mohli rozvíjet zcela nový obor kolem pod těch 90. let, chirurgie lební baze. To je spolupráce neurochirurgů, ušních lékařů, dalších lékařů, ještě stomatochirurgů a tak dále. Kdybych měl vzpomínat a poděkovat všem, to bychom tady byli hodinu. Musel bych ale taky jmenovat ostatní obory, protože tu neurochirurgii anebo tu ušní nosní kliniku, tu bazi lební dělá spousta oborů, takže bych měl jmenovat ještě skvělý anesteziology, který nám umožňují dělat tu bezvadnou neurochirurgii a otorinolaryngologii, složité operace. Potom je to rehabilitace, péče o pacienty, pooperační a tak dále. Bez magnetické rezonance a CTčka bychom se neobešli. Bez elektromyografie a bez toho pooperačního sledování je to prostě tým lidí. Bylo by spousta jmen. Mám takovou publikaci Neurochirurg a tam všem děkuju. Bylo by jich mnoho, ale musím jmenovat práci u akademika Kunce na klinice ve Střešovicích na neurochirurgii, který byl genius a v jeho duchu jsem celou neurochirurgii dělal. Ale co změnilo celý ten obor klasické neurochirurgie, byl vznik mikrochirurgie. A mikrochirurgie vznikla přibližně v roce 70-71 a tady byl 4. Evropský kongres v Praze, ještě se to podařilo, v roce 71 už byla normalizace, ale to se nám ještě podařilo a byl tady Gazi Yasargil a Donaghy a tak dále, kteří začali celou tu mikrochirurgii. Předtím byla, já to zjednoduším, úmrtnost 80% a po té mikrochirurgii ta úmrtnost v oboru je třeba nula dneska. Takže ta mikrochirurgie, to je něco, co byl takovej zlomový můj životní zážitek a také celého oboru. Pak je další věc, rok 1990, vznik chirurgie lební baze a to je to, co jsme pak interdisciplinárně rozvíjeli tady, jednak na ostatních neurochirurgiích. A ještě bych chtěl zdůraznit, že ušní nosní klinika v Motole je jediné pracoviště v republice, kde denně pracuje neurochirurg a pracuje současně otorinolaryngolog. Takže my splňujeme podmínky té chirurgie lební baze tak, jak by to ve světě mělo být. Budu-li mluvit o chirurgii hlavy a krku, to je prostě jak ta neurochirurgie, tak to ušní nosní. Já nejsem ušař, takže nechci kolegům do toho zasahovat. Ale letos byl, jako každý rok, byl týden mozku. A tam jsem o tom mluvil, nebo se tím zabývá celý svět. Ale kde je budoucnost, je určitě technologie, robotizace. Ale pozor, robotizace, pořád to bude ovládat člověk, ne, že by nějaký robot operoval, já tomu nevěřím. A potom jsou to otázky budoucnosti, jako v době, když jsem začínal, tak budoucnost byla elektrofyziologie, výzkum elektrických funkcí mozku a tak dále. Dneska se to posunulo do nanotechnologie, do molekulární biologie a genetiky, ovládání genů a tak dále. Tady asi bude budoucnost a těším se, že jednou naši následovníci budou víc vědci než operatéři.